Tak. Jinak věděli jste, že podle toho, ako tancuješ, tak se dá odhadnout, jaký jsi milenec? Kdyby som se mohl naplno prejaviť, to byste museli pustit nějakou porádnou rokovou hudbu. Čo je? Je nič, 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 nič. Láska, nič, pojď. Myslím, Tomáš, že tou hudbou to nebude. Pojďme. Tak, uvolníme se. Tak, super, super, super. Ještě viac, kľudne viac. No, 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 už do toho vkládáme srdce. Pojďme, pojďme. Pan tělo s ním ještě nespolupracuje. Ha! Čo, závidíš, že se tak rýchlo zlepším, čo? No, nestihám ani reagovat. Tak to se nedá pracovat. Čo je, Tomáš, ale prosím tě, neurážej se, pojď se. Prepáč, no. Tvoje tanečné pohyby naštěstí s tým, aký si milenec, nemají nic spoločné. Presne, presne. Na tanečnom parkete můžeš tancovat s každým. Ale do postele je tak, když vždy iba se mnou. Thank you.